Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa ze hry Survival.io a dnes vyzkoušíme nebo zkusíme challenge, kde budeme používat pouze katanu a pokusíme se dostat co nejdál v prvním světě, a to pilství. Jestli to bude dobře, zkusíme i druhý level, takže jdem na to. A jsme tady. Můžete vidět, že postupně chodí takovýhle zombíci a můžeme tady vybírat další věci, které nám postupně pomůžou se dostat co nejdál. Možná to bude těžké, možná ne, jestli ne, tak dáme i jinou. Vezmeme probíme. Takže uvidíme, kam až se dostaneme a jak dlouho tady vlastně vydržíme. Postupně se wavety stěžují samozřejmě a jsou tady všude možně nějaké updaty, všechno možný. Takže když budu hrát nějak špatně, tak bych si se mohli teoreticky dostat až někam dál. Tenhle robot nám určitě pomůže. Minimálně si to myslím, ale uvidíme. Zatím to jde, jdeme tomu jednoduše. Katana je na levelu 10. Je to rare. Už můžeme říkat dvakrát, nebo já bych to řekl, a uvidíme, jak to půjde, celé se daří, takže začneme sbírat tyhle obečky na zemi a počkat si na další level. A už vidíte, tady jsou noví nepřátelé, které jsou na dálku, takže bude určitě zábava a tady prosekáme pobyt. Lepšíme našeho robota. Věci tady jdou nerfovat, jdou lepší, když vezmete jednu věc, potom druhou věc, které jsou nějak stejný, třeba tenhle robot má ještě takovou navější variantu a dokáže dělat stejný rakety. Nic moc novýho, ale dva roboty se vždycky hodí, dva rakety jsou lepší. Třeba, že na tom ani nevidím, tak se hodí. A se jen můžu dost. To chvíli se tady spadne. Aha, tak sorry, je to horda. Takže horda už je tu. To je určitě zajímavé. Ano, to se určitě bude hodit. Ten nám vydá všechny XP na to, což je super. Tak co já hodně. Tady máme A drona, o kterém jsme se bavili. Oba dva drony, to je strašně jednoduché. To je velmi dobře. A to bude. To jde samé. Bych mohl jen takhle vzdát a nic nedělat, ale zatím takové asi pro 10. level a vylepšení robota. Za chvilku, až ty roboty dostaneme nakonec, protože to nejsou roboti, jsou drony, ale to je jedno. Ale když je dostaneme nakonec, můžeme metr, bez zahal. Máme tady další. Máme takovýho prvního minibosse, který nebyl ani moc těžký, což je dobře. Máme tady kolo štěstí a tam máme. Vylepšení robota, drona a katany, vylepšení a bumeranky, ok. Máme 3 a můžeme mít i 4. To mohlo sekat trošku. Zatím se neděje, ne? Ale to už je úplně máme tady vylepšení a máme katanu na maximum. Já tam budu určitě nějak pomůže. Můžeme vidět, že se větší než po mapě a
4 minuty. Neudělal jsem zatím velmi dobrý. A bomba, to nám to tady kasí a nedal. Určitě se pteme, že ty bumerangy těch věcí tohle nejsou, ale velmi dobře. Velmi. To asi vede to. Takovýhle z toho videí, lajkujte, odebírejte určitě budou další videa a teďka se dostáváme k posolu, máte v ruce. A další a kolo štěstí a s updatama a bude to, nevíme. Jsou to blesky a docela dost velký vylepšení robota. Brick vememe. Začínají k tomu první věci. Jsou pro nás na páté minutě. Budu přicházet další. Tady kročí jsou. Zatím katana lídečku. V pohodě teďka už je to. Budou to blesky. Tady máme první merch, což jsou ty dva droni do sebe a je to, jmenuje se Destroyer. To bude i
ani neviděl. Nevím, proč mi to rakety nedá hnedka. Bez toho točení. Bohužel se mi hra sekla, ale zkoušíme to v druhé lokaci, což je City Park. Jdeme na to. Máme pouze tu katanu. Tam jsme se dostali do nějakých 10. minuty plus minus. Tady to už bude možná i horší. No a doufejme, že ne. Prvně si vysademe nějaký ranec penězů. A budou k něčemu dobré. Snad budou. Jak můžete vidět, tady v druhé lokaci místo zombíků chodí motýly, který zabijeme. Když zabijeme, tak prostě tam zůstane po nich nějaký ohnívku, který hádám nám bude dávat damage. Yep. Dává damage. Je špatný. Vezmeme si tady ten kupačák. Tady bude nejvíc další orohy, což je super. Super věc, kterou určitě využiju. Vlastně to dává. To trefu. Zatím je to neškodilo nějak ale je to určitě těžší než tam. Tam musí být ta katana, která vyšla ještě za sebe. Ale to se nestane. Což je věc, která dává damage sama sobě. Tak, určitě využitelné. Tady jsou normální zombíci. Jsou novinkou. Já myslím, že máte už tady křemíček, který se tady odráží od rohu. Ale to je jedno. Takže uvidíme, jak se dostaneme do lokace se dostaneme. Ale to budeme muset s katanou a nebo jí mimo video. Dostáváme možná i dál. Nedáváme na ránu. Nedáváme na ránu. Dáváme na ránu. Je tady kranec. Tady s těma tankama máme moc. Ale věřím tomu, že se to už teďka ten level up, doufám, že minimálně 2 level upy, yes. 2 level upy, dostaneme se. Jo. A dává to vytra. Ten bych potřeboval
máme skoro půl. Jsme zabili na čas. Ale nebudu ale se doufám, že ráno používanou a máme tady zase, uvidíme, jak se s tím bude bojovat.
výsledkem se i s vámi loučím, takže čau a šťastný nový rok.